Takže lidi, vítejte u dnešního videa, dneska jsme zase tady. A kdo jsem? Co jsem chtěl dělat? Kdo jsem? Jo, chtěli jsme udělat lanový most, už si vzpomínám. A taky musíme nalovit nějaké netopíry na... Já jsem to mohl udělat v screenu, to je jedno. Takže budeme dneska lovit netopíry na tento hand glider. Už na to nechybí ani tak moc věcí, popravdě. Na lanový most mi chybí 2 vystužené lana. A na 2 vystužené lana mi chybí nečkaně. 2 tady ty lana, na to už mi chybí ještě 4 pavučiny, 4 lepidla a 4 lana. 4 lepidla, to budu potřebovat 4 mouky, 4 vody a 16 bobulí, OK. Ale jenže jak to tak vypadá, tak jsem tady všechno vyzbíral. Ups. A nevadí, se nějaké bobule najdem doma. Zrovna jsem o vás mluvil, bobule. Takže ještě jednu potřebuju. Jo, i liány by to chtělo, protože jsem si všiml, že už svor žádný nemáme. Což je taky problém. Potřebujeme víc vody taky. To je jasné. A máme na 4 moždíře. Máme. To značně mění naši situaci. Takže já můžu udělat kolik lepidel, teď reálně 3. Chybí mi 1 jediná mouka, takže stačí, aby 1 jediná tady tahle věc vyrostla. Což bude ještě chvilku trvat. A mezi tím si můžeme zajít do jeskyně pro nějaké ty netopírky. A po cestou něco pozbíráme, protože musíme tady sbírat hodně suroviny. Já jako spíš, než že bych šel na ty suroviny je lovit, až když je budu potřebovat, tak to ne. Já bych to spíš dělal tak, že já bych tady průběžně takhle čas od času chodil, něco pozbíral vždycky. A pak abych měl tady nějak všechno. Já bych to dělal spíš takhle, protože mi přijde takové lepší, než pak zhánět jednu věc furt dokola. Tak je pro mě lepší to nazbírat, i když to nepotřebuju, protože někdy to potřebovat můžu. A ušetří mi to čas. O, netopír. Tak, žádný problém. Tak jinak, jestli se vám zdá, že ty barvy jsou sytější, tak je to tím, že jsem nastavil větší jas obrazovky. Tak, netopírci nemají vůbec žádnou šanci. Tak. Já vás ještě, kolik vás ještě potřebuju? Nevím, ale mám pocit, že vy všichni, co jste v téhle schyni, mi nevystačíte. Potřebuju vás ještě 18. To by ani nemusel být takový problém. Tyjo, tady se respawnuje celkem rychle. Jo, netopír, je. Čau. Je, další 2. Jenom někteří jsou silnější a potřebují víc ran. Někteří potřebují jen 3 a některé potřebují 4. Někteří, ne některé. To jsem jich tady moc nenalovil, ne? Ale ještě jich budeme potřebovat 15. Tak se půjdeme podívat, jestli už ta sláma vyrostla po cestě zpátky. Pokud se tam to obnovilo, nazbíráme nějaké suroviny. Prosím. Jo, obnovilo se to. Takže to tady pozbírám, lalala. Tak, budu potřebovat všechno z těch věcí, co tu teď vidím. Tak je budu potřebovat. Jinak, jestli se ptáte, na co potřebuji lanový most, tak lanový most budeme vlastně potřebovat na to, aby jsem se dostal přes tu džunglovou řeku. Takže na to potřebuji lanový most. A tak. Už to vyrostlo? Jo, super. Ne, já jsem to zalil. 1. Takže jediné, co mi chybí na ty strong ropy, jsou ano 4 pavouci. Neboli pavučiny, ale pavučina je skoro to samé. A já se ještě pamatuju, jak ti pavouci byli silní. Jo, a mohli bychom narybařit i nějaké basy, protože jich máme už jen 10. Jako ti basové vydrží celkem dlouho. Já nevím, jak se ryba překládá do češtiny, takže to proto jí říkám bas, ale mě se ani nechci zjišťovat. Jinak minule jsme prozkoumali tady to dubínkové království. To zní jako ledové království, ale dubínkové království. A měl tam sošku skrytou. Nevím teda, na co to těm dubínkům bylo tam schovávat sochu.
Já už jsem si říkal, že proto železo budu muset do jiné jeskyně, a pak jsem si uvědomil, že železo je ve všech jeskyních. Jen je smutné, že tu měď že měděný meč jsme měli opravdu jen chvilku. Ale i tak bylo důležité, že jsme se ho vyrobili. Jinak teď už nám to tady píše, potřebuju vykraftit ruční, já nevím, co je hang přesně, ale glider vím, že je kluzák. To už jako dám na 2 rány. Hej, takže jestli budu mít ještě nějaký lepší meč, tak to už možná budeme dávat na 1 ránu. Jako v staré sérii, tak bychom je taky vždycky dali na 1 ránu. Taky celkem dost lišejníků tu je. Jakože lišejníky se hodí vždycky. Jo, super. Jo, vlastně na Rayfonce Drop mi chybí 16 džunglových lián. No to nevím, jestli seženu lidi. Takže lidi, víte co, já si seženu ty liány, ty džunglové liány. A jakmile je seženu, tak se s váma uvidím, takže zatím čau. Lidi, konečně, vy ani nevíte, jak je to otrava, ale tady ty džunglové liány, ty se vůbec nerespawnujou. To je extrémní otrava. Ale už máme ten lanový most a jdeme ho tam dát. Já teda doufám, že to stihneme, protože už je 18, jak si můžete všimnout. Narybařil jsem si pár rybiček. Mňam. Jo. Jo, jdeme sem. Tak. Jsou pavouci? Aha. To jsem nevěděl. O, pavoučik. Já nechci pavoučika. Kudy se jde nahoru? Pavoučiku, nevíš? Ty to nevíš. Ale kdybys mi to řekl, tak tě zabiju tak či tak, protože mi lezeš do cesty. Ale sorry. Tolik železa. Super. Dáme sem most. Zase vy? Ale ne, já už to vidím. Tady jsou ty spiked viny. Takže my budeme potřebovat jet pro našeho alchemistu. A jakože proč jste tady vy? Vy jste tady jen proto, abyste mi znepříjemnili život, nebo tu na něco jste? Myslím si, že jsou to jen na to, aby se mi znepříjemnili život. OK, takže potřebuju jet. Co je potřeba na jet? Jedovaté kytky. Kolik mám jedovatých kytek? Toť otázka. Potřebuju teda 3. Já potřebuju 8 od každého tady. Takže my budeme muset jít do toho bludiště lesního a tam sbírat jedovaté kytky. OK. Ale zatím natáčím jen 6 minut, počkej. 7, skoro 8. Takže máme ještě dost času. Když to je tak pomalé, já už mám tak dobré brnění. Tak. A nemám už náhodou ten lanový most vymaxovaný. Ne. Jo, a taky bych pak mohl nějaké ty netopíry na ten hang glider nalovit. Už mi jich teoreticky chybí jenom, nebo ne teoreticky, určitě, už mi chybí jenom 15. To nebude tak nic těžkého, ale já bych se nejdřív rád podíval tam, kde je ten jed. Takže my budeme muset jít. Podle mě by bylo jednodušší, když projdeme portálem a pak půjdeme tam zpátky. Jinak je to ještě nějaké neprozkoumané místo. No jen tady je neprozkoumané místo, ale jinak už tady máme všechno prozkoumané a tamhle vím, že je nějaký ostrov. Super. Tak, osobně si nevšímej, já jdu, když to je ještě daleko, tak? OK. Já jdu dolů, osobně se nevšímej. Já jdu dolů. Jo. Jo, už jsem tady. Super. Takže teď půjdeme tady a musíme tady sbírat ty kraviny, co tady rostou, všude možně. A zase se vypořádat s těma vosama, které tady neskutečně otravujou. To zase podle mě není tak těžké sbírat tady ty jedovaté kraviny. To tady stačí chodit a čas od času něco pozbírat. Něco chytit. Použít. Kytičky.
kytičky, jedovaté kytičky, ale furt jsou to kytičky. Ale kytičky to nic neznamená, jsou to kytičky, protože některé kytičky jsou zlé. A jedovaté a bolí a... kytička. Jo. Hodně kytiček. Hodně kytiček. Nice. Já si myslím, že zatím jsme toho udělali celkem dost. Z těch mi nepadne met, ne? No jo, z těchhle nepadáme, ty jsou tady jen proto, aby mi znepříjemnili život. Jinak kolik mám tady těch jedovatých věcí? Ale já už se k tomu celkem blížím, už mi chybí celkem málo aj. Jo, takže teď vidím, že jich je tady hodně, takže tam půjdu. Tak pak se vrátíme po cestě zpátky tu. Taky nějaké budou. Tak. Super, to jsem přesně vychytal, že mi toho tolik neubrala. To bylo chytré. To bylo hodně chytré. A jo, tamhle je kytička. Ale moje otázka je, potřebuji tolik kytiček, nebo už ani ne? OK, tady těch kytiček už máme skoro všechny, ale mochomůrek nemáme za stolik. Mochomůrek jich nemáme za stolik. Takže by to chtělo jít teď kousek nahoru. Třeba sem můžeme jít. Jo, tady prostě stačí chodit a sbírat kytičky. To není nic těžkého. Ty, jak jsi tady objevila? Naštěstí mi toho za stolik neobrala. Mochomůrka. Ty mi taky už docházely. Nebo nedocházely, ale potřebuju mochomůrky. Hodně mochomůrek. Ale samozřejmě potřebuji i další kytičky, jo, třeba tebe. Taky potřebuju ještě jednu tam tu takovou, co roste v cestě. Já jsem vlezl ven. Jo, já jsem vlezl ven. Tak si tam zase vrátíme. Už jsem tady zas. Tak. Ještě jsme nebyli vůbec ani tady. Ale tam by taky mohlo být celkem dost kytišek. Takže tam budeme natrhat kytičky a houbičky. Kytičky a houbičky. Třeba sem. Ne, tu nic není. Už tady není tak moc. Ale jako sníž budou zase nějaké kytičky, myslím, doufám, určitě, ne. Nejspíš, možná ne. Hej, tu nejsou kytičky. Já musím mít kytičky. Bez kytiček já nic neuvařím. Nebo ne, jako já to uvařím, já to neuvařím, i kdybych je neměl, protože to uvaří tam ten magič. Ale já to neuvařím. Já prostě nemám kytičky. Dobře lidi, tak víte co, já to střihnu a až budu mít počet. Mám kytiček. Možná to nebudu stříhat. No lidi, vidíte, až budu mít ty kytičky, aby jsem s tady tím teď nezdržoval, tak se uvidíme, takže se uvidíme, jak budu mít ty kytičky a budu už připravený u těch lián. Lidi, už jsem zde. Ne, to jsou zase tihle. Dejte mi pokoj, prosím. Hadíkové. Zlí. Ale brzo už se někam dostaneme. Lidi, brzo už někde budeme, ale brzo bude taky noc. Ne. Moajru. Jiný. Já jsem si popravdě ani tak trochu říkal, že to po nás bude chtít ten hand glider. A tady je prostě ukázané, jestli se chcete dostat dál, použijte kluzák. Jo, takže já potřebuju kluzák, abych se skočil z útesu. Asi je to vysoko, nebo já nevím. Já tomu zase tak nějak nerozumím. Ale bude potřebovat teda ten kluzák, no. Víte co, pavoučce, vám udělám radost, můžete mě zabít. Tím to dělá radost těm pavoukům, že mě můžou zabít. Oni to mají jako rádi, oni tady takhle koušou, řežou, drápou. Jo, oni to mají rádi. A já budu aspoň rychlej doma. Tak jinak, co nám chybí na ten hand glider, tak nějak? Chybí. 15 křidílek, 2 lana a 3 železa. Jo, toho jsem se přesně bál.
tak to nevadí, tak budu nalovit nějaké slimy. Lidi, víte co? Já bych si připravil suroviny na ten hang glider, protože to není podle mě nic záživného. A jakmile to budu mít, tak to vykraftíme to spolu a dojdeme tam a skočíme z útesu. Ale s kluzákem, takže nás to nezabije. Takže lidi se uvidíme, až budu mít ten kluzák, tak zatím čau.